Krásný den přeju všem, jsem moc ráda, že se vidíme u dalšího videa a tohle video je vlog s pořadovým číslem 3. Tam, kde jsem včera končila, dneska začínám. Já se asi tady z tohoto koutku budu hlasit častěji, i když je tady taková tma prostě divná. Tady rozsvítím počítač, třeba se mi jako... Mám tam nějakou bílou plochu. Třeba mi to osvětlí trochu. A... Když jsem teda jako si rozhodla, že natočím vlogmas až do Vánoc, tak jsem jako, vím, že je to pár dní, ale to je prostě pořád a každý den u toho musíte sedět, musíte na to myslet a je to jakože celkem náročné, mě to tak překvapilo, jsem to nečekala. Ale tak, to je moje věc, že jo. Takže klobouk dolů před všema, co dělají vlogmas každý den od 1. prosince, nebo třeba někdo dělá vlogy celý rok, každý den, že jo. Takže jako podle mě to je náročné. A. Sidňánku? Co děláš? Sidnej naprčený, protože Lubík šel na zimák. A on teďka stojí u dveří a třepe se tam. Ani nepapá, takže bude papat, až přijede, že? Až ti přijede tatínek. Aby jsi taky s ním nepatřil. Samozřejmě to samé dělá, když odjedu já. Tak stojí u dveří a čekáš, přijedu. Nebo aspoň mi to teda tvrdí. No a co jsem vám ještě chtěla říct, že... A zeptat se vás, jestli jste se dívali na prostřeno a co si o tom myslíte. Já jsem byla hodně překvapená. A nakonec jsem vlastně ani překvapená nebyla, protože jsem to říkala hned od začátku. Že mi tam něco nehraje. A taky, že tam něco nehrálo. Podle mě teda. To se prostě nedělá. Karma je karma. Já na ní věřím, takže si myslím, že s takovou to asi nepůjde a přeju zúčastněným, ať si jim splní to, co si jim splnit má, nebo to, co si přejou, ať si jim splní. A ať to neřeší někdy takhle, až tak jakože přes, jak se říká, přes mrtvoly, nebo ne přes mrtvoly, ale... Jak říkám, je to prostě, nevím, nelíbilo se mi to počínání některých soutěžících, některé soutěžící. A ještě se vám musím pochlubit tím, že znám jak Osmanyho, tak Gý. Jsou to dva naprosto, ale naprosto úžasní lidi. Já jsem měla teda tu čest se s nima setkat nejednou a bylo to prostě... Tak jak probíhal ten večer, tak celou dobu probíhalo to období, kdy my jsme prostě se potkávali a scházeli. Si jako ty takovou na zemi. A jsem moc ráda, že teda oba dva znám. A to je prostě čest a radost znát takové lidi a být v jejich blízkosti, protože jsou opravdu prostě... To jsou nadpřirozené bytosti pro mě. Nebudu jako tady mluvit o nějakém vkusu nebo umu nebo to je jako jasné, ale to, co člověk má jako v sobě, tak s tím se musí narodit. To jako nevytvoříte si nějak uměle a oba dva oni to mají a je to prostě, to je prostě zářící prostě energie z nich. Je to něco, jsou jako, no vidíte, nemám prostě slov, no. Prostě jsem moc ráda a i když vím, že se asi na to zřejmě nepodívá jeden ani druhý, tak je tímto zdravím a jsem moc ráda, že jsem opravdu měla tu čest se s nima potkat a dá se říct znát se s nimi a spolupracovat s nimi, bylo to fajn. A kdo ví, třeba ještě někdy na staré kolena to potkáme, na moje staré kolena, protože ti nezestárnou, ti budou mladí pořád. Tak a já už se tady vykecávám, kolik? 5 minut? Honem, musím stříhat, vařit oběd, no tak ne, tak já jdu vařit oběd. Takže si nějak budeme vařit oběd. Za půl hodiny tady máš tatínka. A budeš spokojený už konečně. Tak, takže to jdeme zhrnutí dopoledne, už jsem stihla nakoupit, stihla jsem všechno nachystat. Předchystací řízky, protože tady bude zavřeno, nebo nebude tady zavřeno 4 dny, je tady otevřeno i na Štědrý den. Ale když počítám teda, že na Štědrý den nepůjdem nic nakupovat, protože Štědrý den je o pohádkách.
Takže máme neděli zavřeno, pondělí, úterý, středa. Ha, 4 dny, 2 jídla, teplá denně, lednička s mrazákem velikosti. Takže se mi to vybilo samozřejmě, takže beru telefon do ruky. Co jsem jenom chtěla říct, malá lednička, malý mražák, hodně jídla, hodně masa, hodně všeho. Nemáme to kam dát. To je náš aktuální problém. Jdu vařit oběd a možná vám ho ukážu, co tam vymyslím, protože to bude takový pasglav komplet všeho. Tak, já teda na trošce másla, je to vidět. To je taková malá kostička, to pražím. Rýži, tohle je jasmínová, měla by být jakože ta na risotto, ale prostě mám tuhle. A teď to pěkně budeme smažit, dokud to tak lehce jakoby nezezlátne. A pak tam budu postupně přidávat vývar anebo bujon. A jsme zase u té kostky. Ano, dávám tam kostku. Takže postupně budu přidávat vodu vždycky, doliju, nechám jako vyvařit, pak zase doliju. A takhle postupně to budu dělat, pak tam přidám mraženou zeleninku. A nakonec tam dám trošku másla a parmazán. Tak a teď jsem tam dala tu mraženou zeleninku. Konzistence rýže, nebo respektive její tvar je asi takový. Je taková lehce nedovařená, ale ono se ještě dovaří, přidáme tam trošku vody a pak už tam dám jenom to máslo. Dala jsem tam samozřejmě sůl, pepř, koření, jaké budete chtít, a hromadu parmazánu a ono to dělá krásný krém. Tak. Přidáme parmazán. Tady se nám dělá panenka. Mňam, mňam. A je to. Tam prší. A už není nikde žádný sníh. Ani hory nejdou vidět. To budou asi Vánoce bez sněhu. Tak už máme odpoledne, nebo respektive podvečer, je 17:30 a já si jdu akorát rychle udělat nehty, protože je mám ošklivé. Jeden se mi dokonce zlomil, tady ten samozřejmě, protože ho nemůžu ukázat. A jdu si je odlakovat a zítra si udělám gel lak nějaký červený, vánoční, možná nějaké třpitky nebo černý, uvidím ještě. A určitě chystám i video péče o nehty, ale já ho mám teda předchystané, mám jakože to, jak to dělám, ale takový ten popis k tomu jsem ještě nenahrávala a myslím si, že ještě na něho je chvilečku čas. Protože teďka přes ty Vánoce nevím, jestli to bude někoho zajímat, takže to bude spíš leden, únor. Takže se na to taky můžete těšit. Video je sestříhané, už je i na YouTube, takže kdo ho ještě neviděl, tady bude. Tak. A já pomaličku začnu stříhat tady tento vlog. Ať toho zase zítra nemám moc a přemýšlím, co já mám zítra v plánu. Jo, zítra máme vánoční večírek. Já nemám co na sebe, že jo, klasicky. No, takže zítra to bude veselé. Hlavně v to pondělí to bude veselé. Pondělí, úterý bude sranda. Ať nekecám a jdu si udělat nechty. Ještě nám začíná hokej, už začal. Máme přenos, takže se jdem dívat na kluky, ať můžeme fandit, aspoň takhle na dálku. A jdu si teda u toho dělat ty nechty. Takže zatím. A já si teda odlakovávám nechty tady tím odlakovačem z Primarku. Nevím, pro mě je to prostě normální odlakovač. A klasika pilník, úplně jemňonký a ještě jemnější na takové ty nechtíčky, jakože
takové to zabroušení. Plus ještě teda tyčinka a tu tady nemám, proto si musím skočit. Takže jdu na to. Tak a tam, kde jsem dneska začala, tam taky i skončím. Tohle je z dnešního vlogu vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, na YouTube, na blogu. Prostě, víte, všude možně. Mějte se hezky a zase zítra. Ahoj!